Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podíváme na to, co je to brýny za studená a kdo vlastně všechno by mohl mít užitek z takhle malé lahvičky. A taky si ukážem, že to není jenom věc výzbroje a zbraní, kde se vlastně tady ta látka nebo tady ten přípravek používá, a že z toho můžou mít užitek i truhláři. Tak to všechno uvidíte v dnešním videu. Jdeme na to. U mě jste na brýny narazili při tom, když jsem vyráběl barový stoličky, s tím, že jsem potřeboval dostat ocel trošičku industriálního zhledu. Nechtěl jsem to lakovat a řešil jsem povrchovou úpravu kovů. Tak jsem hledal, pro někoho je to samozřejmě známá věc, pro mě to byla svým způsobem novinka. Takže opět nezbylo než zkoušet. A teďka v postupu během videa krásně uvidíte, jak takový přípravek může fungovat, jak vám strašně ulehčí práci a co všechno se s ním dá dělat. Samotný brinýr funguje na ocel s obsahem do 3,5 chromu, není to žádná složitost, prostě vruty, šrouby, vraťáky, vinglíky, vlastně na tohle všechno to bude fungovat. Zásadně je toho, aby ze spojovacího materiálu byla vlastně sundaná jakákoliv povrchová úprava, jako jsem říkal, reaguje to na ocel, takže pozink, barva, cokoliv vlastně, co by mohlo narušit tu danou látku, která musí pak působit, když na změně ocel. Lehce si očistíme a ukážeme si, jak velký rozdíl je, když mám jednu část očištěnou a druhou ne, a zůstal tam vlastně samotný pozink. Samozřejmě taky záleží na tom, jak kvalitní pozink na daném výrobku je, takže můžete odzkoušet, pokud chcete brousit a čistit, ale uvidíte sami, že ten rozdíl je markantní a pak by nebyl ze takové, jaký má být. V každém případě tady ta malá lahvička, vlastně celou půlku, fotovka celou půlku, jsem spotřeboval na všechny barové stoličky, takže spotřeba není tak veliká jak by se na první pohled mohlo zdát, že vlastně to balení je malinkatý a dlouho nevydrží. Teď se podíváme na první nanášení. Ten postup, já ho mám trošičku jiný, než by měl v jiný, než by měl být. Já dělám dvě vrstvy, nehrotím to a jde o to, že vlastně já jsem chtěl industriální vzhled, takže nemusí to být úplně 100% sjednocený, ale samozřejmě sjednotit lze. Opět jednoduchým postupem nanesete a to je vlastně všechno a pak čekáte, až brýle vyschne. Proč se může hodit truhlářům? I truhlářům je to, že určitě jste byli na instalacích, kde řešíte původní zlec chalupy, přesně samotní vraťáky, který teďka natírám, ten vraťák, instalujete nějaké starý dveře, vrata a chcete prostě, aby to trošku spinulo s tím původním povrchem, k nějakým starším pantům nebo umělecky kovaným pantům a díky tomuhle se vlastně dostanete, aniž byste museli nějakým způsobem lakovat, do zhledu, rychlého zhledu, bez jakýchkoliv problémů. To samozřejmě platí i pro vruty. Řada klik, které jsou nějakým způsobem historicky v fozovkách okopírované a vypadají hezky, tak tam jsou kolikrát lesklý vruty. A než to lakovat a zase řešit, co s tím, jednoduchá věc, natřu, počkám, setřu, konzervuju a je to hotový. Teď si krásně ukážeme to, jak tady ta levá část je vlastně očištěná od pozinku a na pravý část pozink zůstal. Takže vidíte, někde se trošku chytne brnír, někde ne. Ale opět prostě rozdíl markantní a z tohle důvodu je prostě potřeba to očistit, abyste vlastně, když už to budete dělat, dosáhli toho, co potřebujete. Samozřejmě to, co jsem říkal o vrutech a těch vraťákách a dalších, těch, nebo tom dalším spojovacím materiálu, platí i pro samotné vinglíky víte sami, že ne vždycky je potřeba, aby takhle svítil a je lepší ho trošičku zatmavit, aby nebyl jak pěst na oko. Tady já jenom pro ukázku, to je hliník, hliníková lišta, vidíte, nulová reakce, prostě ani se vlastně k tomu v fozovkách nepřicucne, <laughs> nepřisaje, vůbec nereaguje vlastně s tím materiálem. Tady je to čistě na ocel, jak jsem říkal, s obsahem do 3,5% chromu. Vidíte, bez problému to šlo zetřít, ani náznak toho, že by tam vlastně předtím bylo něco natřeného. Tady mám druhý vrůd s tím, že vlastně ten není očištěný, vlastně není obroušený. Tak jenom pro ukázku, jak zase markantní rozdíl to je, pokud ho neočistím a použil bych brnýr. Lehká reakce tam samozřejmě je, jako jsem říkal, záleží hodně na kvalitě daného nebo daný povrchový úpravy. A teď to srovnáte, prostě opravdu veliký rozdíl a prostě je potřeba brousit. Ukázka z místa, starý držadlo ze stodoly, nový vraťák, víte, jak snadno a rychle vlastně začistíte něco, co vypadalo jako pěst na okopět. Jednoduchým způsobem máte vyřešeno a musíte řešit lakování a čekání, až zaschne barvy a dalších těch věcí. Takhle vypadá, když brný rezaschne, lehce to zežlouty na tom povrchu, pak učistíte vodou, mokrým hadrem, něčím vlastně byste dostali z toho tu povrchovou barvu v fózovkách, ten žlutý povlák a přichází na řadu pak vlastně konzervování a tam je vlastně pár možností. Já používám originál vlastně olej na konzervaci zbraní, výzbroje v fózovkách, ale Dalo by se vlastně jakýkoliv konzervační olej použít, podle mě. Zkoušel jsem i odjít oil na rovinu. Fungovalo to podobně, ale prostě dle doporučení se má zůstat u originálu samozřejmě, tak jenom byste věděli, že lze použít něco jiného, ale jak říkám, návod je návod a vlastně měl by se zůstat u toho, co bylo doporučený výrobcem. Tady je krásná ukázka, jak vlastně bez nějaký velký námahy Můžete změnit totálně vzhled styl, kolikrát nezadního materiálu. A jak snadno vlastně vytvoříte takovou lehkou patinu. Vidíte, že zbytek je prostě pořád od pozinku a ten vršek se úplně změnil k nepoznání, jak kdyby byl na sluníčku někde x let. A věnoval jsem mu sluníčko a ne já pár minut dílně. Tak na to říkáte? Líbí se vám přípravek a zkusíte ho. Samozřejmě někoho jako by mohl odradit, jak malinký balení to je. Ale taky jsem to na začátku řešil, jestli si nemám objednat velkou litrovou lahev. Ve finále ty na to užití, který jste viděli ve videu a vlastně který můžete vidět v předchozích videích, kdy jsem vyráběl tebarové stoličky. mi lahvička bohatě stačila, vlastně ještě tam mám i půlka a není vypotřebovaná. Samozřejmě zase záleží na každý, jak hodin pan chce a co s tím bude dělat. A v každém případě se není potřeba bát, že by vám to nestačilo na to, abyste to minimálně kvalitně odzkoušeli a viděli jste, jestli je to pro vás hodný, anebo je to vlastně úplně k ničemu. Můj názor znáte, odkazy jako vždycky pod videem, jak na samotný přípravek, tak i třeba na výrobu barových stoliček. A nezbývá než vám poděkovat a u dalšího videa sděčí nás chanou, mějte se hezky.